trošku angažovat. Pokud je pojedeme i po zpátku, tak ještě spoustu prostoru na zlepšení i zhoršení pozice. Tak já ne, tak kolik je za to vykutálení, víš? Kolik oni dávají za to vykutálení, víš? 60. 60 jenom za vykutálení? Za prlastní trak je 60. To si myslím, že víc? A jedna minuta. Jednu minutu. Aha. Každý vykutálení je minuta. Jasně. Takže Daniel to měl jakoby za 6,5, no, jestli za 5,5 to zajel. Tak, to znamená, já jsem mě trhnul o 5 minut. Díky tomu, že jsem to jel na jistotu. A to jsem nemohl vědět. Ne? 60 je docela málo, to bych dal asi víc, protože to je docela velký prohřešek. Jako dřív jsme měli 180. No. Asi jako víš co, je to o tom, že když vypadneš na kola, tak je to docela dobrý. Ne? Když jako vypadneš na střechu, tak pak ho... Jo. Hezky. Nice, jak jsi to dal stejně. No, Honzík, jako, Honzík reprezentuje parádně, toho bychom si měli asi do týmu vzít, Radku, co? Honzík reprezentuje parádně, toho bychom si asi do týmu měli vzít. No, ale budu chtít kluci. Jestli já si nezaložím vlastní tým. Super. Ty nápravy jsou super, mají krásný tvar, takový kompaktní. It's without penalties. Of course. Still without penalties. Jak vy si tady všichni na pána digujete tyhle půl sekce? Tohle to je fakt přesně na to úsek. Tady jo, ale já myslím, že to i bez toho. A když to přes křitém pustíš, tak to bude taky. Ty brďo, zatím jako paráda, no. No. Zrovna tím nejhorším místem. Jako zatím ještě ani žádnou chybu neměl, takže... A přišlápnout si ho teda nemůže, aby mu to nejelo dozadu, jak navijákoval potom to lano. To si myslím, že by bylo docela hloupý, no. Ty ale jde dobrý cross country teda. Hezky staví prokličkoval Honzo. Jo, tam to bylo dobrý. Tam je potřeba se řídit levým kolem. No, jasně. Tam je takový výstupek, teďka u něj bude. Musí jít kolem za ní. Jasně. Kdo se za něho zahákne, tak kdyby? No, pak tě to nepustí, ale takhle taky dobrý. Jo, no. No, už je v kurvách. No, téměř. No, já v pohodě, no. Tam ten vršek, když se chytneš, tak už to pak půjde. Jsi viděl? Jo, já to měl. Žádná chyba, ale špatný cel. Jako za vykutálení bych dal víc jak 60, to je docela mírný. Dole, great drive. Ty vole, to nevím. This is why he got the lower ledge, and now he's having trouble. Má 4 minuty, ty vole, úplně bez chyby. Great! Nice!